být svatý. Vítám tady na rozhovor Jakuba Bradáče, ahoj. Ahoj. Samozřejmě vítám tě i tady zpátky ve světlí. Jo, díky, jsem tady rád. Zeptám se tě na dnešní utkání. Tak samozřejmě je Kladný za 3 body vítězství, to je jasný, ale zase jsme si říkali v kabině po druhé třetině vedeme 4-0 a říkáme si, že budeme hrát stejnou hru, že oni se můžou dostat do zápasu akorát tím, že my uděláme chyby, že my dostaneme do zápasu, což se zase stalo a zase zbytečně to bylo komplikovaný, ale prostě shrnutě 3 body, super výsledek. Perfektní, tak jen tak dál, velká gratulace a do dalších zápasů, hodně úspěchu. Jo, díky a děkujeme fanouškům, čau. Díky Kuba, ahoj. Čau. V našem improvizovaném studiu vítám Pavla Blaška, ahoj Pavka. Ahoj. Dnešní zápas těžký, poprosím tě o pár slov. Tak my jsme s Hlinskem teď na 2 body, takže jsme potřebovali vyhrát, přeskočili jsme, což je pro nás parádní, aby jsme si udrželi tu šestku a připravili se pro playoff. Řekli jsme si, že budeme hrát z bloku zezadu, počkáme se na ně a dvě třetiny nám to vyšlo. Bohužel ve třetí třetině, to už je naše věc, kterou děláme skoro každý zápas, prostě na chvilku vypadneme ze hry a pak to honíme. Je to škoda, že jsme dostali tři po sobě jdoucí goly. To se nám nemůže prostě stávat, ale nakonec jsme to dotáhli do zdárného konce. A dneska tvůj parádní výkon, vlastně 2 branky, včetně vítězné branky na asistence. Řekneš něco k těm brankám? Tak ty branky, já ani nevím, jak jsem to dvakrát trefil, dvakrát mi to tam sedlo, parádně mi to jednou nahrál kolistu a Špáťa, to byly oboje 2 milimetrové přihrávky, takže já už jsem to tam jenom pustil z voleje a prostě jsem to trefil, padlo to tam, takže super. A zdálo se mi, bylo to rychlý a pak ke konci trošku nervózní. Asi to bylo tím, že jsme si mysleli, šli jsme do třetí třetiny, že už se nám nemůže nic stát, že vedeme 4-0 a jak jsem předesílal, prostě děláme to každý zápas, prostě na 2-3 minuty vypneme a už nás to stálo, třeba v Hlinsku nás to stálo zápas a dneska mohlo taky, ale naštěstí jsme to zvládli. Tak jo, velká gratulace, díky za rozhovor, dneska bylo hodně diváků a do dalších zápasů hodně úspěchů. Já bych chtěl poděkovat divákům, když jsme dostali na 4-3, tak pořád nás hnali, pořád nám věřili a to je pro nás strašná vzpruha, když víte, že za váma ty lidi stojí a pomáhají vám, věří vám i za takový dlouhou stavu. Takže díky divákům. Taky díky za rozhovor, měj se. Ahoj. Vítám tady na rozhovor Láďu Fixu, trenéra Světlé. Ahoj. A poprosím o pár slov. Zdravím diváky všechny. Já si myslím, že to byl pro diváky velice zajímavý zápas, plný bojovnosti, nasazení a všechno, co hokej v dnešní době může mít. Horší to je pro trenéry, kde za třetí třetinu si myslím, že mi zase slezlo pár vlasů, ale důležitý bylo, že máme 3 body, které jsme chtěli před zápasem a myslím si za celý průběh toho utkání, že jsme si zasloužili vyhrát za 3 body a jsme za to rádi. Jo, je to facka na domácím prostředí prohrát poslední třetí 0-3, když jsme si řekli, že nebudeme zbytečně bláznit, nebudeme faulovat, nebudeme dělat útoční fauly, nebudeme provokovat. Samozřejmě, že to uděláme jednou, pak už se to nedá zastavit a samozřejmě ten tým, který se dostane do tlaku a chce vyrovnat, tak toho využije a málem se nám to stalo osudným. Ale jak říkám, za celý zápas jsme si to vítězství zasloužili a z domácích zápasů máme 9 bodů, což jsme chtěli, možná ani někdo neočekával, ale pokračujeme prostě v nastoleném trendu a jdeme zápas od zápasu a každý utkání budeme chtět vyhrát. Velká gratulace, dneska to byl krásný hokej, myslím si, že diváci byli spokojení. Díky, myslím si, že diváci byli spokojení, jak jsem říkal, a zveme je na další utkání, na další domácí utkání, kde opravdu ta podpora je hrozně důležitá a ty diváci jsou s náma, za to jim děkujeme. Tak jo, díky Láďo. Tak jo, ahoj, díky.